Tak, jsem tady zpátky a ještě mám nějaké nové informace od vás, nebo konkrétně teda od Ládi. Tady lze v menu jít do stats, do statistik a podívat se, jak jsme na tom s aktuální misí, což je podle mě úplná paráda. Docela mě mrzí, že jsem si toho nevšimla a že jsem se vždycky bála, jestli náhodou jsme někoho nezabili nebo nás někdo neodhalil a tak podobně. Takže tady je napsáno, kolikrát jsme byli spatřeni, nepřáteli, nulakrát. Kolik jsme udělali smrtí, no zabití, nula. Tady kolikrát jsme někoho víceméně uspali, 12. Tady kombat, totální zabití a tak dál. 12% je tohle, no to je super. Dokonce tu máme, kolik máme peněz. A máme tu, kolik jsme hráli za tuhle misi. Dobrý, a já jdu teďka hledat teda Duke'a, respektive jeho dvojníka. Nemůžu ho ani za zlaté prase najít, furt tady bloudím do kolečka. A prostě ho nemůžu najít, takže já se vám ozvu, až ho najdem. Ať se tady zase nezdržujem všemožnými věcmi. Když najdu něco zajímavého, tak se ukážu. Kdybych byla dvojník, kam bych se schovala, krucinál? No byla řeč o tom, že to je kuřák, takže musí být někde v nějakém pokojíčku, kde se hulí. Otázka je kde, někde v tom přízemí pravděpodobně, ale musí to být také místo, které je poměrně nestřežené, aby jsme měli tu možnost si s ním promluvit. No prostě víme, že tady není, nahoře taky není, tak bude asi jedině tady někde níž. Tady chodí Clockworker. A jo, a ještě děkuji za připomínku, že vlastně my můžeme zoomovat víckrát. To je pravda, akorát jsem to neskoušela. Tak když to budeme potřebovat, tak to samozřejmě využijem, no. To je co ta hudba zase hororová. Tady prostě Duke není. Není tam ten jeho klon, já se oběsím. Že by to byl on, ten, co si tam povídá. Jdem se podívat. Tady ma to asi neuvidím, krutce písek. Prčic. Ale jsou tady dva strážní. Tamhle je další. Ten by nás mohl vidět. Jo, to je on. Výborně. Tohle je dvojník. Tohle je dvojník. Teď je otázka, jak si s ním mám promluvit? Co to je za zvuky? Hele, bacha, tam je ten. Tam je parchant elektrický. Každopádně, tahle ta věc je vypojená. Takže je můžu uspat. A nebo... Víte co? Stopnem si na to čas. Nebo takhle, savenem to a jdem se tam podívat. Hulit hulí, no. To tady maluje on, nebo? Kam jde? Kam jde? Kam jde? Kruci, jak to mám s nima vyřešit tady? Mám je zastřelit těma uspávacíma šipkama? Se mi úplně nechce. Běž od nich, prosím tě, dál. Dvojníku. Dvojníku. Buď tak hodný, prosím. Já se tady můžu schovat za ty světla, to je fajn. Můžu se střelit takhle a takhle. No. Prčic. Co to maluje? Hafana? To je pěkné. Nic si neviděla, tady světlo. Já si myslím.
Pojď sem, hej! Kocinál. Hej, zastřelím. Uspávat sně. A promluvíme si s ním, jo? Jestli to takhle bude dobře fungovat. Tady jsem. Tady, dívej. Jsem v pořádku. Já jsem kamarád, halo. Tady pejsek spinkající. Já jsem kamarád. Halo, já jsem kamarád, idiote. Já si chci popovídat. Pejsek vstal, krcina. Hej, já jsem kamarád. Doprčic, jak se mám dozvědět, že to je on, jako? Já jsem kamarád. Doprčic z práce. No, já to mám identifikováno, jenže ta hra ne, to je ten problém. Moment, tak sebrali jsme něco důležitého? Ani ne, co? Doprčic. Vezmeme si šipečky. Prosím tě, schop se. Může tu pejska uspat? Já jsem kamarád. No tak nic, to bude muset nějak vykoumat tohle z toho ještě. Opravdu, on u sebe nemá žádnou věc, jo? Český. Jo, to je přímo klíč k nějaké jeho osobní té. Osobní, jak se to jmenuje? Nějaké prostě truhlici. Truhlici. To si naloudujem. Zeberem mu to znova. A půjdem hledat tu truhlici. Jo. A tam se možná dozvíme, jak se s ním dá vyjednávat, nebo... Jo, jak ho prostě využít, chudáka. Takže rovnou vezmeme ty jeho věci. Tak. Schovám se opět za světlo, nebo... Tak, můžu jít rovnou na střechu. No. Já mám teďka ten klíč. A jdem se podívat, jestli náhodou v mapě není napsané, kde on má vlastně položený, nebo takhle, kde by mohl mít pokoj on. Může by to bylo přímo v Dukově Chambers, ale to se mi nezdá. No jako, když je to ten dvojník, tak by tam mohl mít jako přístup občas, ne? Nebo vůbec? Ach jaj. Jdem hledat teda truhlu, no, tak to mě odvezou, tyjo. Hele, zase máme výhled na tu horu, to je paráda. Pojď se mnou, kamaráde. Tady si hajneš do trávy, jo? To bude pohodlné. Tak, jdem zpátky do těch jeho chambers, ty jsou tuším už jako... Ježišmarja, to je zamčené. No to snad ne. Tak tam hold půjdem vrchem, no. To zas tak nevadí. Pojď. Tamhle se potřebuju dostat. Tak, ideálně. Tady je ten divný obrázek. No a teďka mi řekněte, která ta truhla je toho dvojníka. To se asi nedozvíme, co? Ten tady furt hajá, blbec. To kde by mohl mít dvojník sakra? Truhlu. No tady asi fakt nebude, tyjo. Pěkného máš tady kajmana, počúvaj. Zatvor. Jo, dopijeme se v koupelně, jestli je to možné, tady ne, tak kde je záchůdek. Záchodisko, tady určitě ne. No, tady je ta šatna. A není tady ta truhla třeba? To je normální truhla, to jsem si nevšimla, bohužel. Během stříhání jsem si všimla, že jsme ještě něco docela jako promarnili, ale to se teda omlouvám. K tomu už se asi vracet nebudu, protože jsem zapomněla, co to bylo. Trošku problém.
Tři umyvadlo, jo, tady je. Tady byla truhla, ale to teda není bohužel toho klona. Klona. Proč tomu furt říkám klon, sakra? Nejsme tady ve sci-fi filmu. Prostě chudáka, chudáka toho. Dabla. Dvojníka. Sníme jim to všechno. No já nic, já jdu jako hledat tu debilní truhlu, to snad není možné. Najdem nějakou šatnu nebo něco, kde by to mohlo být teoreticky. Moment, jak jsme na tom s tím srdcem vlastně, ne srdcem, s tou runou, ta je někde tamhle. To srdce je pěkně prohnilé, počuvaj. Já prostě nevím. Nevím, kam mám, no tady určitě ne. Nevím, kam mám jít. Tady vlastně asi taky ne. Jejda. It must be nice to be on the Duke's payroll. Hmm. Jak ho mám identifikovat, sakra? Tak já je tady všechny zastřelím. Opět. No, to tady není úplně ideální řešení takhle, zkusíme to zase z kraje. Spinkáme. Ježiši, teď jsem to pohnojila, naloudujeme to. Teď jsem spadla dolů. Sakra. Trošku jsme uklouzli, korvo. Co s tím budeme dělat? Spinkáme. A spinká pejsek. Tak, a uvidíme, co na to tady Abel. Teda, to není Abel. Co tady dvojník na to? Se srazili, ne? Počkej, a co on zdrhnul? On teď zdrhá? To je v prčicích tohle sto. Jak s ním mám prohodit pár slov? Jak? No hulí tam jako, hulí. Proč si to ten korvo neuvědomí, když kouří? Ten Duk, že to je on. Jo, můžem extrémně zoomovat, to je super. Na cigáru v ruce, korvo, do prdele, to ti to nedochází. To je on, je to ten debilní dvojník. Já s témi se vyrostu normálně. Co to tu lítá za pěkné potvůrky? To je pěkné. Halo, tady je člověk, pro boha živého. No. Že chce být sám se... Jo, takhle! On to teď řekl těm strážným. Já jsem přítel, sakra. Já jsem kamarád, já se chci s tebou promluvit. Dobré, můžeme. Výborně, pro boha. Šipr, jestli mu nechceme políbit ruku. Kdo jsi a co chceš? Aby Luca Abel zaplatil za své zločiny. Myslím, že jsi Abelův dvojník. You're the Duke's double, aren't you? I'm here to take him down, but I might need your help. Jsem tu, abych ho sundal, ale možná mi budeš moct pomoci. Dobře, na to jsi přišel. Ale pokud nechceš sundat Duka, jako zabít, tak co chceš? If I wanted to depose him without having to cut out his heart, could you convince people that you are the Duke? Mohl by si zmást lidi tím, že ty jsi pravý vévoda? If people believed that I was actually Duke Abel and that he was the political decoy, we could have him committed for lunacy. Že by měl své vlastní plány, to zní dobře. And believes he's the Duke. I've spent years perfecting my performance. Že strávil roky tím, aby vylepšil svůj jakoby projev a své vystoupení. Aha, nějaký medalion by to chtělo, nějakou medaili nebo nějaký takový medailonek.
který by dokázal, že tohle je reálný vévoda. And I'll expect a great deal of flexibility and cooperation on your part. There's still time to pull Cirkonos back from the edge of the cliff. We can undo. Furt je tu šance Cirkonos jakoby vrátit zpátky z toho, z té hrany, nebo jakoby z toho útesu, kam, kde se teď nachází. Pokud s tím budeš souhlasit, just render the Duke unconscious and bring him to his chambers. I'll handle the rest. Aha. Dobře. Hurá, konečně jsme se posunuli. Já nevím, co byl za problém. Jako já jsem asi fakt hlava úplně tupá. Takže, identifikovat to se nám povedlo. Promluvit si s ním a jasně. Jo. A tady je donést Duke a Luca a Béla do jeho chambersnum. Tak to jsme ho zrovna odnesli, ale nevadí. Půjdem si pro něho. Nebo je tam? Já se podívám, to je jedno. Savenem to, já se podívám do statistik, jestli nás někdo neodhalil, ale pravděpodobně by neměl. Ne, je to v pořádku. Ten pejsek je hodnej. A my se jdem konečně trošku posunout, sakra práce, toto trvalo. Tak, vyskoč chlapče. Jdem zatočit s tím Dukem. To je dobrý. Normálně ho prostě nahradí ten jeho dvojník. A trošičku ten Cirkonos si jakoby, řekněme, že si ho udělá podle svých představ, to bude fajn. Nejsou tady nový hajzlové, že ne? No když jo, tak se nezblázním. A se by to chtělo ale doplnit manu, hele. Je tady nějaká koupelna? Tady je koupelna. Doplníme si manu, ať s tím neplýtváme. Jdeme teda do těch jeho místnosti. Do těch jeho komnat, to je to slovo krucinál, fakot. Že mě to nenapadlo dřív. Doufám, že to není nějaký nový šmejt. Vypadá to, že není. Co to je? On je nahoře, jo? On tam spinká, mám takové tušení. Tak ho tam teda dovlečem dolů, na postel. Pojď. Hovátko, dal jsi mi zabrat teda, slušně. Hají? Už se to děje, už se něco děje. Nazdar kuřáku, asi bys měl přestat kouřit, hele. Tak to je. Teď je to na mě. Vezmu si medailonek. Neboj, strávil jsem roky jakoby napodobováním toho hajzla, děláním té jeho mimiky. Jo, on jde teďka prohlásit. Je tady problém. Přijďte do mých komnat. Honem, schovej se, dělej. To chce vidět. Jste v pořádku, vaše výsosti, nebo něco takového, eminence? Vypadá to, že převzal svoji roli až moc vážně. Dejte ze mě ruce pryč. Chudák muž, sloužil mi roky. Nikdy jsem nenašel jakoby nikoho, kdo by to tak dokázal unést. Myslím, že vám rozumím, vaše eminence. Postaráme se o to. Cože? Tohle je blbost. Kéž by to bylo něco, co bychom pro něho mohli udělat. Ne, přestaňte, já jsem vévoda Cirkonosu. No, ale oni... Aha, doktorka Hypatia bude vědět, co s ním... To je dobrý, to se mi líbí, takhle se mi to líbí, chudák Duke. To má za to parchant jeden. Výborně. To by mě nenapadlo, že ho bude nahrazovat. Já myslela, že vůbec o tu roli jako nestojí, jo? Ale dobrý. Jestli jo, tak je to dobrý. Mám si za tebou jít ještě povykládat, nebo už může mít? Je to hotové? Odejít z paláce.
jít za Megan Foster. Hned tam půjdu, já ještě teda vyzkoumám tu poslední zatracenou runu, co mě tady tak trápí. Kde je ten? Tady seš. I'm still trying to get my head around this. It's incredible. Je to úžasné. Já si myslím, že to je úžasné, kamaráde. Hodně štěstí a veď serko nos dobře, ano? Naschledanou. Já teda nevím, jak moc velké pravomoci má jako vévoda a jak moc je má velké... Do prdele. Jak moc je má velké v tomhle případě a v téhle hře, jo, jak je ta hodnost jakoby vysoká v tomhle případě, no. Jako pravděpodobně se teď bude starat teda o to, jak si povedou lidi v dolech, jo, postará se o tu, celkově o ty lidi, to by mohlo být fajn, pokud bude hodný, protože, no, uvidíme. Možná nebude úplně nejhodnější, ale bude určitě mírnější než původní vévoda. Tamhle nás či... Ne, to je ten... Jo, to je jeho osobní... To jsou jeho osobní doky. Dobře, ale mě ještě trápí tahle runa. Takže tu se pokusíme vyřešit. Já se tam nějak dostanu a ozvu se vám, až ji získáme, případně to vzdám. Protože tohle je fakt hrůza. A nebo že by to bylo u těch doků? Já nevím. Porozhlédneme se tam. No je to někde hrozně jako dole. Já prostě nevím, jak se tam dostat. Možná tady má. Ne, to je blbost. Tady má se tam nedostanu. Tak to fakt jako nevím. Možná zkusím ty doky opravdu. Mě nic nenapadá jiného. Jo, to je takhle dole, aha. To je z téhle strany, dobře, dobře. Myslíte, že se tam dostanu pod vodou? Teoreticky, můžem to zkusit? Aha, pod vodou ne. Co to je za rybu, ty vole? Pod vodou ne. Ale někde zatím zkusíme se tam porozhlédnout ještě prostě. A pak už konečně padáme z téhle mise. Jupi. Je někde pod tím, tak kdyby ve vodě, pod vodou, nebo... Zkusíme to z té strany, kde na nás bude čekat Megan. Ale tam tomu taky moc nedávám. Ale rozhodně jsem pro zkoušku, jo? Já tam doplavu, aha. Dobře. A nedojdu já tady ma někam jako... Tady ma... Se asi nedostanu okolo, že? Ale zkusím to. To je asi blbost. To nebudu dělat. Není tady nějaká tajná chodba nebo něco? No, moc to nevypadá teda. Ahoj, dcerko, já ještě nejdu, jo? Já se potřebuju dostat nějak dovnitř, kterou mě otravne. Ahoj, Megan. Toto trošku oblezu a uvidíme. Jo, aha. Tady je nějaká zatracená ta schovávačka. Já radši si na to stopnu část, jo. Aha. Aha. Ježišmarja, svině mouchaté. Otravné svině. Uklidníme situaci, ano? Tak, vezmeme lůteček.
ještě nějaký, hele, tady to taky vede dál, ale tady se mi úplně nechce dělat hluk. Na tohle kašlu, ale podíváme se, tady mám, tady asi. Tady to zatopené. Aha. Aha, tak moment, se nadechneme. Dohýlujeme. Tyjo, to je dobrý ten odraz. A jdem si to vylootovat. Tady je to svinstvo. Dobrý, a to je asi všechno tady. No hurá, tak to máme kompletně všechno. To zase nám dalo zabrat, sakr. Tak, hurá, výborně. Teď jdem za tou Megan, teda, kde jsme byli už, ale jo, tak je to tady kousíček vedle. Dá se tady dostat. Tak jo, no vlastně tady ma ne, tady ma půjdeme. Ještě zkontroluju, jestli nás opravdu někdo neviděl. Dobrý, neviděl. Je to v pořádku, výborně. Hurá, hurá. Fuch. Dalo mi to zabrat, než jsem přišla na to, jak mám tohle řešit. Nakonec jsme na to přišli. Prčic. Korvo, vylez, blbečku. Odjíždíme, dcerko, odjíždíme, pryč s tady mahonem, pryč. The fall of Karnaca. The Duke's had a change of heart. Pád Karnaky. Things are shifting. Back to the dreadful whale, then, and on toward Dunwall. It looks that way. To find a way to help Emily. Musíme najít způsob, jak pomoct Emily a jak ji vrátit na trůn. Jsme tedy připraveni. Jop, vem mě zpátky na loď. Come on, let's leave this place. Pojďme opustit tohle místo. Juhu, výborně. Tohle je osmá mise. Máme hotovou. Natáhlo se to na 4 hodinky, ale já vám to nějak prostříhám. Opět bez toho, aniž by si nás někdo všiml, aniž by jsme někoho zabili. Blueprint nám chybí jeden. Obrázky máme všechny. Peníze máme zase tak nějak jako trošku nad polovinu. Punčármy a runy všechny. A Outsiderova ta místnostka, ta byla taky pokořena. Tam nám vlastně řeklo o tom, že bude muset využít to srdce. Moment ještě. A tady jsou věci, co jsme teda udělali. Vstoupili jsme do té místnosti, kde uchovával vlastně duši. Do toho vaultu. Nějakým tím skrytým, nějakou skrytou cestičkou. Dostali jsme se do tady toho, víceméně do té podzemní části, která byla zabedněná. Máme kamaráda na vysokém místě. Jsme jaksi honění minulostí. Mluvili jsme s lidmi v Karnaci od Duka Luca Abela, jasně, že jsme tam mluvili s ním, s tím dvojníkem, paráda. Máme to hotové, já myslím, že tady to můžeme ukončit. Čeká nás potom osmá mise, nevím, jestli bude poslední nebo nebude, ale mám takový pocit, že se nezadržitelně blížíme ke konci. Příště už by nás opravdu měla zajímat Delilah, cesta k ní a jak ji prostě jako se jí zbavíme. Taky musíme vyřešit ten problém s Emily, že ji skamenila, takže doufám, že se nám to podaří. A je to naprosto úžasná hra. Tak jo, já vám teda děkuju za pozornost a mějte se. Čau.